vítejte u speciálního dílu Metro 2033 Redux. A tady poslední parkour. Když jsem se nahoru, tak jsem všechno dali střely a zničit Dark One s jednou hodou. Sorry, jestli budu hrozně moc umírat. Je to pěkně těžký. Padnu, drží podpora jedna. Ty vado, tenhle je nezničitelný. Thank you.
Sorry, jestli budu fakt zase hodně umírat. Normálně si spočítáte, kolikrát jsem umřel. Nějak vejš, ty. To bylo nějakou chybou. Ven ulice, tudy cesta nevede. Poslední filtr, poslední.
Destroy him. Až takhle blbý. Je to jenom lé. Cutscena. No, toto je zaměřovač raket. Artyom, this signal is just perfect. Hold on for just one more minute and we'll get them. You will be stopped. He cannot be allowed. To není ono, kam mám jít.